Vítám vás na mojí skromné zahrádce. Rád bych vám dneska řekl takový, nebo spíš ukázal pár tipů, jak hodně peněz ušetřit při výsadbě rostlinek. Mám tady u sebe hrášek. Pojďte, jak ho mám krásně veliký. Jo, jak má nasazeno, kolik prostě lusků už tady je a pořád roste dál, ještě kvete. A když jsem si koupil pytlíček s hráškem, jakoby sadbovej, tak tam bylo pár kuliček a stalo to hromady peněz. My hrášek máme rádi, hlavně teda Eliška tadyhle, takže mě napadlo vyzkoušet a opravdu se mi to osvědčilo. Koupit si pytlíček hrachu, kilovku, normálně v obchoďáku a tu zasadit. Prostě stojí to opravdu pár halířů a můžete toho nasázet prostě lán. Jo, tohle to je prostě ani ne, já nevím, řeknu 10-15% toho, co koupíte jakoby v kile, jo, prostě pár kuliček. To samý jsem tady udělal i s fazolema. Koukněte na ně. Jo, některý samozřejmě se dřív chytli kacku, takže jsou větší, některý později, takže jsou menší, to je logický. Víte, tenhle ten největší, jak krásně roste až do nebe. Takové, jak z té pohádky Jack a fazole. Jo. A koukněte, na každém, všude jsou tady ty kvítky. Všude budou fazolky. Jo. Už se to dělá. Vidíte, jak to má trošičku to odkvete, tak už se dělají fazolky. Jo. A dneska se opět pár halířů to stálo koupit kilovku fazolí. To byly konkrétně nějaký menší bílý fazole. Jo, pojďte, tady ve spodu už jak jsou veliký. Tady prostě všude velký. Jo. On samozřejmě to někdy lehne, takže ale koukněte, jo, to jsou prostě lusky, fakt obrovský. A opět, stálo to pár halířů. Takže taková rada, prostě takový nápad, jak ušetřit peníze při sadbě a spokojený budete tak jako tak, jo. Je to prostě nádhera, to je to. Jo, akorát příští rok samozřejmě, když to, tak dám těch fazulí malinko míň a dám to blíž těm klackům, nedávám to tam tak nahodile, ale to už si každý s tím poradí sám, že jo, to je jasný. Jo, když hrášek, ten stačí prostě udělat mu nějakou oporu z provázku, to každý ví, že jo, ale fazule ta potřebuje prostě po něčem šplhat a točí se zleva doprava, jo, vždycky zleva doprava, naopak to prostě nefunguje. Tak, to by bylo tady k luštěninám. Ještě mi napadlo taková rada pro ty, co rádi vaří, mají rádi polívky. Tady mám cibuli. Cibule už je brzo před sklizní. Jo, už prostě, už ty. No, víte, jak už je to veliký. A předtím, než to začneme polehávat, než to začneme sušit, tak já vždycky si vezmu nůžky a ostříhám z té cibule. Jeden, dva zelený listy ze všech. A prosím, Eliško, podrži mi to kameru. Takhle na turku. A nůžkama takhle si to nastříhám všechno. Jo, mám je samozřejmě víc v ruce. Tak je nastříhám, jo, kousky po kousku. Jo, teď to jenom trhám, takže to ani tak nejde. Ale prostě dělám si z toho takový menší kousíčky. Zamrazím a celou zimu mám čerstvou zeleninu do polívky a nebo třeba i na chleba s másem nebo se sádlem posolit, je to prostě paráda. Jo? Zase tam u těch fazulí, dívejte, jo, jako prostě, to je nádhera, jo? Když takhle zvednu, co je tam všude těch lusků, no. No asi takhle zelená, zelený moc vidět není, jo, a prostě paráda. Tak to by bylo asi tak všechno z této zahrádky, takový prostě rady nebo tipy. Možná bych vám ještě ukázal takovou raditku tadyhle. No, to spíš není raditka, ale spíš taková zajímavost. Sázel jsem na konci května rajčata, celý záhon tady. Bohužel 1. června přišly mrazy a záhon byl úplně čistý. Všechno spálený, nezůstalo vůbec nic. Vůbec jsem nevěděl, co s tím. Tady jsem hodil kousek, měl jsem tam jednu dýni, jenom tak prostě pro legraci. A věřte, nevěřte, z podzemě, tam kde byly kořeny, tam mě ty rajčata jakoby obrazily.
Jo. Může krásně mít, jaký mají rajčata. Mají samozřejmě malinko zpoždění, protože by měly být jinak červený. Ale jsem vůbec rád, že nějaký rajčata mít budu. Protože jsem si myslel, že prostě letos budu bez, jo. Jo, přesto prostě jsou nějaký. Už jsem se s nima loučil, takže mám fakt jako z tohohle radost, jak je příroda prostě, jak se s ním poradila. Vylezlo to teda ze všech těch sazeniček, jo. No, jsou to samozřejmě tyčkový rajčata. Nechal jsem u každý rostlinky jakoby dva výhony. Jo, to jsem jako nechal, abych měl úrodu malinko větší, protože to bylo fakt spožděný. Tadyhle ten mrňous, co tady je, ten vyrašil zároveň s těma dle, ale nechal jsem všechny výhony, které na tom byly. A podívejte, jaký je to mrňousek, malinkatej. Jo, takže opravdu to má význam, když se rajčata zaštipujou, což samozřejmě každý zahrádkář ví. Takže to by bylo všechno z mý zahrádky. Jinak melouny rostou, to už jsem vám ukazoval loni. Tak jo, takže se budu těšit zase na příští jaro, jestli mi napadou nějaký rady, nějaký tipy, něco, co bych vám mohl ukázat. Do doby se budu těšit.